další zastavení, kde se jdeme vydat na kešku T5 D5. Tamhle jsme nechali vozidla. Tady vedle nás je železnice. A míříme s celou expedicí tamhle do toho tunelu vzadu. Doufám, že je to dobře vidět. Já to zkusím takhle přiblížit. No mají radost, že už jdou. Já stejně někoho zkusím odchytit, ať mě laskavě řekne, kam jdeme. Někdo, kdo si to pamatuje. Tady vypadá nejschopnější náčelník, nám řekne, kam že to přesně jdeme. Do tunela pod Volovcem. Tak tunel pod Volovcem, tak budeme tam i nějakého Volovca. Pod malým. Hele, žaba, žaba, skokám, ty uvávali. Pod malým Volovcem. Pod malým Volovcem, tak pozor, změna, jdeme pod malýho Volovce. Takže spoustu velkých Volovců jde teďka pod malýho Volovce. Vidím, budeme natáčet, já to nechám zaplý. Prostě je to takový pod malým Volovcem. Tak. To znamená, podle toho, co tady píšou, tak v tomhle tunelu je zákaz stepování. Ale speciálního druhu stepu, takzvaný V-step. Já zkusím se podívat, jestli uvidíme na konec tunelu. Tak. Můžeme vyzkoušet ozvěnu. A vítáme vás naši dětské expedici mateřské školky. Ale znám taky jednu pěknou ozvěnu. Knihovna! Hovna, hovna. Tady, tam mě... Tak, tady ještě chvilku nechám, našli jsme díru či čo. Nicméně 20 tady není, takže já si myslím, že asi nebudeme dobře. A hlavně to dost nízký, nikam to nevede. Nic, jdeme dál, já se ještě potřeba. Vypadá to, že jsme našli keš a největší, nejsilnější medvěd se vydal vstříc nebezpečí. Jak moc velký prostor tam je? Pojď se na nás. Aha. Dobře ty. Nevím, jestli to je teda vidět, ale já tady zkusím takhle podsouvnout, se podíváme, co ho netřísknu. Ty brďo. Tak to je mazec, no. Já zkusím, jestli se mi povede, já tam zkusím vystavit.